Na druhou skupinu, takže začneme muže. Hejda, opa, hejda. Takže děkujeme i rozhodčímu za pomoc. Takže 75 kg na činku. 75. Jako první nastoupí Hasmanda Filip z Lokomotivy Praha. Po ní Procházka na Janku, Úronost, Pavlíček, Kizlete, Němec a Wolf. Takže činka je připravená, Hasmanda Filip, Lokomotiva Konov a jeho základní pokus 75 kg. Takže viděli jsme platný pokus, upravíme na 90 kg, na které se připraví